Hra desítka je vědomostní hra, kterou jsem si koupil, protože vypadala zajímavě. A občas mám chuť si zahrát nějaký kvíz, tak jsem si to pořídil, všude to vychvalovali. Vypadá to takhle. A musím říct něco, co nikdo ještě snad ve videu neřekl, že to stojí za prd. Podíváme se, co tam je. Jsou tady dva návody, jako slovenský, český, na tom není vlastně co řešit. Všichni určitě to stejně znáte. Tyhle špuntíky měly být tady vyházený, protože jinak se ta krabice trošku nafukuje, že to tam nevejde. Je taková trošku vyboulená. Ale i tak to jde zavřít. No, takže v krabici je jenom tenhle ten boxík a to je všechno vlastně. No a to je ta hra. Mně se na tom líbilo, vlastně ten systém se mi na tom líbil. Tady máte otázku. Já bych to mohl nějak přiblížit. Ježíš, to leze pomalu. Takhle by to mohlo stačit. Tak tady je otázka, má svou barvu, to bychom viděli v návodu, což není ale vůbec důležitý. Ta barva znamená, že když je to oranžová, tak jsou to otázky, které vyžadují odpověď pravda, nepravda. Žlutá, tak vyžadují odpověď číslo. Zelená, vyžadují pořadí. Modrá, století, desetiletí. Červená chce nějakou barvu a modrá různé otázky, respektive různé odpovědi to chce. Což vůbec nemá jako smysl řešit, protože prostě tady máte otázku a na tu odpovídáte. A je vám úplně jedno, jaká je barva a k jaký barvě to, jaká barva co znamená. Takže tady mám otázku, ve kterém století byla vynalezena tato věc nebo technologie. A já si tady potom vyberu třeba teleskop, vůbec netuším. Takže když bych řekl, že nevím, tak jsem prohrál tohleto kolo. Když řeknu, že vím, tak řeknu tu odpověď a pak se podívám, jestli ta odpověď je stejná, jako jsem řekl. Takže teleskop, řekněme, já nevím, 14. století. Odevřu. 17. století. Takže jsem to řekl špatně a prohrál jsem. A hraje další hráč, když tak. Takže druhý hráč by si vybral třeba odpověď, kterou zná třeba parní stroj, ve kterém století byl vynalezený. Řekne 18. Podívá se, ano, 18. století, takže má pravdu, uhod to, takže si schová ten špunt. A teďka nevím, jestli on hraje dál, anebo jestli hraje druhý hráč. To se tady podíváme, to je asi jediný pravidlo. To bude asi tady příprava průběh hry. Hráči se na tahu střídají, hned první věta. Takže hraje další hráč. Kdyby tam byl ještě někdo třetí, protože já už jsem vypadl. Takže druhý hráč, něco uhodné. Kolíček na prádlo, kdy byl vynalezený. V jakém století? To vůbec netuším, ale řekněme, že jsem chytrej a vím to. Takže já to jako vím, takže v 19. století řeknu. Ano, správně, takže si schovám špunt. A teď hraju zase já, který jsem uhodl tu parní stroj, ne lokomotivu. A zase hádám dál. A nebo můžu říct, já už nic nevím, budu končit a schovám si tohle. Takže to, co jsem uhod, kolik jsem uhod špuntů, tolik mám bodů. A ten druhý, ten třetí, co už tady zbyl, teda ten hráč, ten si může říct to samý, anebo může hádat dál a nabrat si víc. Ale pokud by to teď neuhod, tak ztratí všechny špunty, který do té doby nazbíral. To je celá hra. Takovýhle hezký systém, takže se mi to líbilo. Občas by bylo dobrý si něco takového zahrát s někým. Podobně jako jsem měl tu hru, nebo jich ještě mám, český století se to myslím jmenuje, tam byly ty otázky asi, ale docela takový jednoduchý a rychle se to opakovalo. Tak jsem si říkal, že tohle bude lepší třeba, ale není. A důvod, nejdřív se podíváme na zpracování. Tady jsou počítadla. Tady mám ten prst, tady.
Tohle je počítadlo bodů. Tady taky. Jsou tady vlastně 4. A tam si můžete takhle otáčet. Tady vidíte, že já jsem čtvereček. A můžu si tady nastavit nějaký body. Hraje se do 15 nebo do 20 bodů, pak je konec hry. Tady to je kolečko, hráč, co má kolečko. Hráč, co má trojúhelník. A hráč, co má hvězdičku. To je první věc, že nikdo si nikdy nepamatuje, co vlastně si vybral. Si na začátku vyberu trojúhelník. A po třech kolech už nevím, co jsem byl. Kor, když jsem to hrál předtím už několikrát. A byl jsem něco jiného. No ale dobře. Druhá věc je, že ty počítadla jsou úplně na prd. Protože když si tam něco nastavíte, třeba já si tam nastavím 74, 3, 4, tak tam můžu mít třeba tohleto. Co to je? 73 nebo 4? Asi 3. 1, 2. Prostě je to takový hrozně rozhašený. Některé ty počítadla ukazují docela dobře. Třeba tady to docela jde. Ale některé jsou úplně na prd. Takže to se nedá používat a musíte používat papír. Což je mnohem přehlednější, jednodušší a přesnější. To je ale ta menší nevýhoda. Druhá nevýhoda je ta, že je to hrozně nudný. Na rozdíl od toho českého století, kde aspoň, i když tam byly třeba jednoduché otázky nebo tak, tak se to dalo nějak hrát. Tohle se nedá pořádně hrát. A nebo musíte být pořádný ikvoun, což já asi nejsem. Tady se to takhle odvírá, má se to takhle vyhnout do strany a vytáhnout nahoru. Takhle. Tím to otevřete. A máte tam všechny ty otázky. Tady to už jsme uhodli, respektive neuhodli. Takže se to vezme, šoupne se to takhle dolů. My jsme to ani nezavírali, protože to je hrozně nepraktický furt to zavírat a odvírat, takže jsme si to podávali takhle otevřený. Sice riskujete, že se vám to vysype, ale bylo to mnohem pohodlnější, navíc se to hrozně blbě zavírá. Tak. A máme tady další otázku. Seřaďte města podle počtu obyvatel. Jednička je největší, desítka je nejmenší. Takže kde je nejvíc obyvatel? Takže já si to schválně teďka zahraju. Co bych si asi tak tipnul? Protože vůbec nevím. Takže nejvíc obyvatel. Dobrý tady je, to se mi taky líbilo, že já nemám jenom jednu správnou odpověď. Já si můžu vybrat cokoliv. Si můžu říct Tokio, tam je nejvíc obyvatel, anebo já nevím, Paříž, tam je nejméně obyvatel. A pokud je to správně, tak mám pořád bod. Takže nemusím jenom tu jednu správnou odpověď. Že by to šlo třeba od nejvíc do po nejméně. No takže máme tady Mexiko, Bombaj, Tokio, Dili, Londýn, Praha, Paříž, New York, Šanghaj, Káhira. No. Takže jedinou šanci mám buď tipnout to, kde je nejvíc obyvatel, nebo nejméně. To, co je mezi tím, to vůbec nevím. Nejvíc. V Tokiu je hodně lidí. To je jediný, co vím. Praha to určitě nebude. Takže já si můžu tipnout maximálně Tokio. Že? Že je jednička, že je největší. O, správně, takže mám bod. No a teďka bych chtěl hrát dál teda. Ostatní by hráli, asi by vypadli, protože by nic nevěděli. Tak bych si mohl tipnout, kde je nejmín lidí. Třeba v Praze. Zkusíme Prahu, že je nejmín, takže desítka. Ano, správně, já jsem dobrý. Tak takhle mi to snad nikdy nešlo ještě. No a co teď? Teďka bych si vzal ty dva body a šel, protože už vůbec nic nemůžu tipnout. Takže kde může být ještě nejvíc třeba lidí? Druhý město třeba New York. Zkusíme dvojka. Sedmička. Tak to jsem úplně mimo. Všechno jsem prohrál a mám 0 bodů. Můžeme jít na další otázku. Tak tohle šlo ještě dobře. Jo. To si teď musím dovírat. Tohle nahoru. Tohle to vytáhnu. Jedno. Musím to sklepat. Šoupnu dolů. A nebudu to, nebo já to zavřu, ať se to dělá. Tak jak se to má dělat. Tak. Co tady máme?
ve kterém desetiletí vznikl film Volta Disney? Ano, to je super otázka, takovýhle mám úplně nejradši. Na nějaký staletí, desetiletí, jak kdy kdo umřel, narodil se a vzniklo, zaniklo. Ve kterém desetiletí vznikl film? Dumbo, to vůbec neznám. Příšerky, znám, pěkný. Popelka, Malá mořská víla, Příběh hraček, Ledové království, Lví král, 101 dalmatinů, Bolt, Pes pro každý případ. Aristo, kočky. Kdyby tady byly otázky třeba, co z toho znáte, jo? Tak to by ještě šlo. Takže ve kterém desetiletí? 1990, Příšerky. Počkat, to bude novější. Nevím, zkusím. 2000 plus. No. Takže jsem vypad. A už nehraju a budu hrát až další kolo. A takhle to vypadá, že člověk vypadne často po první otázce a má smůlu a hraje dál. A nejenom jeden, ale my jsme to hráli třeba ve třech a takhle třeba dvě, tři otázky, nevíme nic, pak ví někdo jednu, pak najednou tam přijde otázka na počítačové hry, tam jich vím pět, takže najednou mám náskok jako blázen, pak nevím zase nic. A tak. Ty otázky to všechno kazejí. Můžeme se podívat ještě na další. Ještě na jednu. A nebo to chce prostě chytřejší lidi. No, asi jsem na to blbej. Tak. To je systém. Jako kdyby se to jednou odvíralo. Na začátku hry a na konci hry zavřelo. Tak jako dobrý. Tak. Jedná se o olympijský sport. Stav k olympijským hrám 2020. Skateboarding, severská kombinace, rugby, saně, skeleton, synchronizované plavání, dálkové plavání, golf, squash, softball. Tak, další krásná ukázka. Mě třeba sport vůbec nezajímá, takže můžu skončit rovno. Jo, takže si můžu tipnout. Jestli je to olympijský sport, což asi znamená, jestli na olympiádě tenhle sport je, jestli se v něm soutěží. To bych mohl něco si tipnout. Takže pokud ale budu na řadě, jo, pokud bude na řadě někdo jiný a on mi vyžere úplně ty lehké odpovědi, tak jsem stejně v háji. Takže já jako začínám. Dálkový plavání. Vůbec netuším. Golf, to asi ne. Squash, softball, ani nevím, co je. Skateboard. Nevím, nějaký běhání tam bylo, ne, na olympiádě. Skeleton, nějaký kostlivec tam byl. Rugby, no. No, ale já si ani netipnu. Plavání. Zkusím. Jo, tady jsou ještě dvoje plana plavání. Synchronizovaný a dálkový. Tak to bude dálkový plavání, že tam bude. A nebo si můžu tipnout, co tam nebude. Já řeknu, že tam nebude rugby. A to tam je. No, takže jsem vypad. Super zábava. A nejlepší je, že se hraje do 15 bodů, teda respektive do 20. Ale pokud to chcete mít rychleji za sebou, tam píšou, tak do 15. Takže to hrajete 3/4 hodiny. Pořád vypadáváte v prvním kole a v druhém. A podobně. Nebo si vyhrajete jeden bod a pak se bojíte hrát dál, abyste o něj nepřišli. A hrajete to 3/4 hodiny takovouhle ptákovinu. Takže systém dobrý. Tady s těma čudlíkama, to se mi moc líbí. Počítadla úplně k prdu. Tady ta opičárna taky úplně k prdu. Nebo ona úplně k prdu není, jenom je to hrozně na prd. Ovladatelný. Proto jsme to tam nedávali. Ještě se podíváme na další otázku. Ve kterém seriálu se vyskytuje následující postava? Taky super otázka. Sice ještě jsem nečetl ty názvy, ale už vím, že se mi to bude líbit. Sheldon Cooper, Jack Bauer, Adam Bernau, Tyrion Lannister, Ted Mosby, Phoebe Buffettová,
Spock, Jake, Harper, Holič, Blecha, Arnold, Rimmer. Takže, tady bych něco věděl, jo. Pár bych jich věděl. Problém je, že když to hrajete, třeba jako my jsme to hráli, já, synovec a mamka, tak já budu vědět Sheldona, Tyriona, možná, jestli je to ten z toho, jestli si vzpomenu na název, Hra o trůny, že jo. Ano, Sheldon je teorie velkého třesku. Co bych ještě věděl? Spock, Star Trek, Holič Blecha. Rimmer, toho znám akorát z toho červeného trpaslíka, ale nevím, jestli byl Arnold, to teda asi ne, ale schválně to zkusíme. Červený trpaslík, jo. Tak tohle, toho posledního bych už netipnul, to bych se bál, takže bych měl 3 body, což je docela hodně. Teď by hrál třeba synovec, ten nevím, něco by asi věděl. A pak by hrála mamka, ta by nevěděla vůbec nic. Takže nevím prostě, co na tohle mám říct. Jako najít si stejný lidi jako jste vy, se stejnýma znalostma, nebo aspoň hodně podobnýma, a pak to hrát? Asi jedině tak. A nebo být všichni ikvouni. Takže ještě jednou. Systém těchto cuplíků se mi líbí. Otázky stojí úplně za prd. Nedá se to hrát s nikým, pokud nemáte dvojče. A to je asi všechno. Tady to zpracování stojí za prd. Takže kdyby tam byly nějaké normální otázky, obecnější, který ví víc lidí, a ne jenom ten, kdo se o ten obor zrovna zajímá, tak by to bylo dobrý, ale takhle je to úplně k ničemu. Bohužel, zklamalo mě to. Myslel jsem si, že si něco zahádám, ale tohle to je úplně o ničem. Ještě pro jistotu zkusím ještě jednu otázku, bonusovou. A nejvíc mě překvapuje, že lidi, normální deskovkáři, tuhle tu hru prostě doporučujou. Tak jsou asi chytrý. Všechno vědějí. Mně nepřipadá zábavný tady to hrát 3/4 hodiny a pořád nic nevědět. No. Seřaďte zvířata dle jejich maximální rychlosti. Jednička je nejrychlejší. Tak co bude nejrychlejší? Sokol, gepard, tygr, plachetník, širokoploutví, lev, leguán černý, klokan, zebra, želva, sloní, pštros. Co bude nejrychlejší? Gepard. Jednička. A nebo ještě ten sokol, to nevím. Zkusíme geparda. Čekat. Ale pták by mohl být rychlejší. Tak dáme toho ptáka, sokola. Že je nejrychlejší? Jednička. Jo, je rychlejší, nejrychlejší. Potom bude gepard. Podle mě. Dvojka? Není, trojka, prohrál jsem, mám 0 bodů a čekám, všichni dohrajou a budeme hrát zase další kolo. A tímhle způsobem se pak stane to, že já, když takhle 100% nevím, a to nevím v 99%, nevím, 100%, tak bych uhodl tady toho sokola a řekl bych, já už dál prostě nevím, myslím si, že gepard, ale nevím, tak 1 bod. A po jednom bodu to takhle sbíráte jak blbci. A potom přijde otázka, na kterou jste experti. Mamka třeba na jídlo, tak tam vyžere všechno. Já třeba na hry, tak tam vyžeru všechno. A někdo jiný zase třeba na auta, nebo na nějaký datumy, letopočty. A je to strašně nevyvážený. Takže škoda, no. Želva bude pomalá, nejpomalejší. To jsem si ještě mohl tipnout, ale taky ještě otázka, kdo ty otázky, vyrábí. Protože docela často jsem si všiml i v televizních soutěžích, že záleží na tom, kdo ty otázky vymýšlí. Což samozřejmě nezjistíte, ale zjistíte to podle těch odpovědí. Jestli tam dává nějaký chytáky, anebo jestli to myslí s váma upřímně. Takže tady, když je želva, tak pokud ten člověk, kdo vymýšlel všechny ty otázky, nedával chytáky, tak bude želva pomalá. Nejpomalejší, 10. Ale pokud ne, tak už vím, že ve všech těch ostatních
otázkách, jestli je vymýšlel ten samý člověk. Budou chytáky, takže schválně. Normálně by každý řekl, že želva je nejpomalejší. Ještě se podíváme, jestli tam není nějaká třeba, já nevím, beznohá blecha nebo něco. Plachetník širokoploutví, to bude něco plavacího, to bude rychlý, nebo aspoň rychlejší než želva. I když želva taky umí rychle běhat podle toho, taková menší, jsem někdy viděl video, jak běžela. Ta by toho leguána asi předběhla. Tak schválně. Říkám, že je to desítka. Jo, je to desítka. Takže tady bych nečekal nějaký, samozřejmě nejde soudit z jedné odpovědi, ale nečekal bych tady nějaký chytáky. No, a to je všechno, co o tom asi můžu říct. Zklamalo mě to. A ještě můžeme ukázat druhou stranu. Jde to rozebrat. Kvalita zpracování hrůzá. Ale to zpracování to by mě nevadilo. Ty čudlíky fungují normálně. Ale to, že jsou tam takové blbý otázky, to je teda zklamání. Ještě si můžete koupit bonusové otázky k tomu. Ale těch je málo. Normálně bych čekal, když si koupím nové otázky. Takže prostě tyhle všechny vyndám a dám tam místo toho ty nový. Ale ne. Ty nový jsou asi poloviční. Takže to musíte nějak nakombinovat, aby vám to tam neplandalo. Tak, to je desítka. Nedoporučuju. Hledat s lepšíma otázkama.